Don't you worry about that. Exactly the same way. Thank you. Be careful. Just make sure you're watching him at the beginning so he can count you off, okay? I'm Alex and I play the saxophone. My name is Maxim and I play the piano. We are twins. Já jsem si vybral saxofon, protože už od malička jsem na něj chtěl hrát a táta taky hraje na saxofon, hrál. No a hrozně mě to pak bavilo. A já jsem si vybral piano, protože taky se mi hrozně líbí ten zvuk a ty improvizace v jazzu a funku a v různých těch druhých. To, že se tam může improvizovat a prostě už od malička jsem prostě miloval hudbu. No, já už nejsem nervózní a když hraju, tak se úplně uvolním a užívám si to. Hrozně mě to pak baví. Vypadají šťastně. To je taky důvod, proč hrajeme na nástroje. All the way from the Czech Republic, this is Alex and Maxim.